Ahoj, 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 zdraví vás, Krafák! A dneska bych se s váma chtěl kouknout na připravenou hru High uh, Už je to nějaká doba, co vyšel trailer, na který se dneska spolu koukneme, ale protože pořád chodí nějaký lidi, uh, obzvlášť na mojich livestreamech, a ptají se mě na tuhle hru a na názor, tak jsem se rozhodl, že tohle video udělám. Uh, vlna, teda podle mě taková ta největší vlna toho hypu už oplynula, protože už je to nějaká doba, co ten trailer vyšel a e, já jsem se teda na něj koukal, koukal jsem se i na jejich webové stránky, i na nějaké další e, obrázky, které oni vydali e, na Twitteru, většinou dávají věci a na Instagramu. A chtěl bych se dneska kouknout na ten trailer a udělat se takový menší rozbor z pohledu mě, jakožto člověka, který e, hraje Minecraft spíš jako survival a building, jo. E, protože Hypixel, Hypixel Studios, to jsou lidi, kteří stojí za Hypixel serverem, asi zná, zná každý, i kdo na něm nehrál, tak prostě Minecraft minihry a oni dělají tuhle tu hru. Já jenom pustím. Tak, pustím tu hru, aby jsme tam měli nějaký jiný obrázek. To je ta, jinak to je ta hra, kromě této části, která je taková jakoby, řekněme, v vozovkách single player, RPG prostě hra, Uh, tak má druhou část, uh, která samozřejmě je to Hypixel. Takže minihry a tak dále, velká modovatelnost. Samozřejmě snaží se, aby ta hra byla co nejpřístupnější pro moderskou komunitu, pro komunitu, která tvoří servery. Vypadá to, že normálně prostě člověk si bude moct vytvořit svůj server, že nebudou mít jako exkluzivně, že jenom u nás si můžete zahrát, ale vypadá to, že prostě. Udělejte si svůj server, udělejte si vlastní mody, tady máte hromady nástrojů, včetně nástroje na vytváření vlastních modelů do té hry a textur a tak dále a tak dále, vypadá to docela zajímavě. A mě by ale zajímalo, protože mě miny hry že jo, jako nehraju PvP a tak dále, to asi o mě víte, to byste tady jinak nebyli, uh, tak mě by zajímalo právě ta druhá část, ta vlastně, kterou, který se ten, ten trailer týče, to je to survival RPG building, Uh, a proto se teď tady koukneme na ten, ten trailer. Co tady vidíme v té první scéně? Je pani, která jde po cestě a má jakousi stavku, evidentně magickou, jo, a blíží se tady k dvou postavám. Myslím si, že oni se nám tady možná snaží ukázat, že ve hře budou různý povolání, třeba, protože tady to je evidentně kouzelnice. Tady ta pani brousí meč. A tenhle ten týpek, co se tady opéká, ten, ten špís, tak sice má taky meč, ale má ještě k němu štít a má tady jakousi loutnu. Možná by mohl být i jako bard, anebo nám chtějí jenom ukázat, že ve hře budou i hudební nástroje. Zajímavý. Jinak se tady nic jako neodehrává, jinak vzadu vidíme, tady vidíme nějakou jednu strukturu, vypadá to jako něco rozpadlého a tady druhou. Otázka, budou se generovat teda jako random takovýhle věci někde, nebo je to přímo připravený pro ten trailer nevíme, uvidíme tak, scéna, kde běží Fluffy zvířátka asi tady z toho nic moc jako nevyčteme, kromě jako animací tohle už je mnohem zajímavější tady vidíme hromadu hromadu věcí, samozřejmě největší, co si člověk všimne je barák který co mě zaujme na první pohled je střecha, protože jak je postavené, jak se tohle staví. Budou takovýhle přímo jako bloky, protože to vypadá, že tadyhle to je, jakoby, tadyhle je, to je velikost toho bloku a to je jakoby přesně na jeho půlce, takže budou jakoby takovýhle bloky, jakoby, že budu je jako přímo prostě něco takového tvaru a můžu to otáčet někam umístit. Zároveň jsou tady i tyhle ty slaměný střechový prvky i rovný, takže jako bude to přímo takhle kraftěný. E, vidíme tady samozřejmě nějakou farmu člověka, který má v ruce e, konvici na zalévání. Zajímavý. Mrkve, nějaký další typy rostlin, e, dýně, slunečnice, tohle s tím bílým, nevím, co to je. Možná e, ten, jak se to říká český cotton, e, no. Tadyhle vzadu já jsem si nejdřív myslel, že to je bouda pro psa, ale ve skutečnosti je to kurník, u kterého mám taky velkou otázku, protože ten je, vypadá to, že je třikrát tři bloky velký, ale ta střecha je hodně atypická, takže by mě zajímalo, jestli, je to, jestli se to třeba staví tak, že já to vlastně vykraftím v inventáři a mám prostě item u sebe, kurník a někam ho jako plácnu celek do světa, a nebo je postavený z jednotlivých bloků a takováhle střecha tady bude vykraftit. Nevíme, zajímavý, ale zajímavý. Uvidíme. Torčky, hezký, jak jdou přidělávat jak na stěnu, tak na, tak na tady tyhle ty sloupky. Tadyhle je nějaký sign, směrovka, nějaký prostě ten ukazatel. Jsou tady dva druhy plotů. Jeden, který má takhle rovně prkna a jeden plůtek, který má tadyhle ty prkna takhle jako podélně. Vidím tady nějaký barely, který vypadá hezky. Vypadá to, jako kdyby byly dva barely postavený na sebe a každý byl jinak natočený. Což je, jako že má jako jiným směrem, což je hodně zajímavý. Opět je otázka, jestli to takhle v té hře bude fungovat, nebo třeba jestli tohle je při, vysloveně prostě připravený, ta scéna, pro ten trailer, no, to je taky možný, že to je jenom naaranžovaný, že to v té hře vůbec takhle nebude fungovat. Konec konců známe spoustu her, kde trailery vypadaly úžasně a slibovaly prostě hory doly a skutek ve, ve skutečné hře je docela útek, že jo. Takže nevíme, je to jejich prvotní hra, je, jakoby vůbec o těch lidech jako nevíme, jako jaký mají, jako jo, servery mají dobrý, že jo, asi, ale jako jak to dopadne, Zatím jako vypadá to hodně zajímavě, tady jsou i halvbloky nějaký vidět, tak tadyhle, tadyhle máme strašáka. Tady asi jako vypadá, že to je věc, pokud bude hráčsky umístitelný, takže to je něco, co tím a z inventáře, to pak teprve položím. Ten týpek se tváří dost naštvaně při tom zalévání teda a má v puse trávu. Jako některé ty detaily mi prostě přijdou absolutně jako insane na to, aby byly jako ovladatelný hráčem, jo. Třeba jako, že ta tráva v té puse je součást hráčského skinu, pokud ano, znamená to, že budu moc jako, že budu mít jako prostor i jako kolem sebe na to, aby mi, abych si na tom skinu něco jako vymodeloval, anebo jako mi chtějí říct, že hráč bude mít i s, ve svém inventáři slot na to, aby si dal něco do pusy, jako třeba trávu nebo třeba doutník. Zajímavý, ale jako spíš jako samozřejmě prostě máme víc otázek než odpovědí. Tady jsou vidět, tady jde vidět hezky ten plůtek, kovadlina samozřejmě a něco, co vypadá jako krp nebo pec, nebo forč, ale vzhledem k tomu, že tady je ta kovadlina, tak možná forčka, Tadyhle vidíme trochu ještě ten uh, barel, je na něm špuntík a ty. Ale ta otázka, jestli teda budou umístěvat různě natočený. <těk> tak, tadyhle je ten kurník, jinak tadyhle se ten Pejsek, toho vidíme ještě několikrát v trailerech. Malý kuřátko, samozřejmě rostlný velký očíčka, slepice, jedna sedí i přímo v tom kurníku. Tadyhle vidíme bloky. Slámy. Pejsek, rostomilej, hav hav. Tak, týpek, kácí strom. Co se mi nelíbí při tom kácení, že se to, že se to jako vyklá a je vidět ta textura toho vnitřku, jakoby toho bloku. Jo, to se mi moc nelíbí, ale jinak jako je tady vidět, jak tady roste to poškození, a on to pak vytěží to dřevo. Tak, další scéna, pro mě hodně zajímavá, protože já a těžba, no, no, jsme spolu kamarádi. Tak je tady nějaký pán nebo pani s krumpáčem, evidentně železný krumpáč a těží tady nějaký oréčko. To orečko je zajímavě, protože z toho kamene jako by to oréčko ty, ty prvky, které se těží, tak přímo jako vystupují hodně, hodně na povrch. A přijde mi, že třeba tohle z toho oréčko, který je tady na zemi, tak z něho vystupují mnohem víc, než třeba tady z toho, který je na stěně. A ještě tadyhle je jedno. a tady z toho taky to vystupuje jakoby méně než tohle. Takže zase jo, spekulace. Udělali tohle z toho oréčko, který je na zemi, je nějaký jako speciálně vymodelovaný jenom kvůli tomu traileru, nebo pokud si ti oréčko jakoby víc odhalí, to znamená, že ten blok je jakoby není v kolizi s dalšíma blokama tak jakoby Víc to vystoupne a Jak se to jak se v tom případě Pokud je tato ta varianta jak se to projeví Jakoby real time když jako budu mít nějaký ve stěně a wobkop, wobko, ho, Tak jestli víc vystoupí To by mě jaký zajímalo jestli Když to takhle vylejzá z toho Jestli já když budu mít něco na rohu tak jestli bu, budu vidět jakoby i to orečko, který je tady, jakoby, jestli mi rozumíte, jestli z toho prostě to vykukuje. Zajímavý. Tadyhle možná vzadu vidíme ještě nějaký prvek a jinak takhle jsou vidět na zemi takovýhle kameny, které jsou vidět uh, ve více místech tohle traileru. Mě by je docela zajímalo, jestli tady ty kameny jsou random vygenerovaný, nebo jestli hráče bude moct taky vykraftit a umístit si. Mají tady různé natočení a různý skiny. V tomhle tom záběru jsou, řekl bych, tři, tři různě zbarvený. Jo, tenhle ten, jo, jsem to pustil, sorry. Kam ty střihy jsou tady prostě strašně rychlý a jo, vlastně tenhle ten první, tenhle ten poslední, bych řekl, že mají stejnou barvu a tenhle je nejsvětlejší a tenhle je tmavší. Může to dělat i to světlo, že tady přímo u něj je ta torčka. No. Každopádně by mě zajímalo, jestli prostě s tím budou nějak pracovat. Na tady vidíme, že tady jsou nějaký cobblestoneové schody. Vidíme tady nějaký mossy stony a vidíme tady nějaký pravděpodobně to má dávat jako, jako že z kořeny, jako se schlí kořeny nebo něco takového. Každopádně jako vypadá to hrozně hezky. Jo. Celá, ta, celá ta grafika, ta stylizace to vypadá fakt jako hezky je otázka prostě, jak moc těch detailů jsou, řekněme, uměle udělaný pro ten trailer a jak moc z toho jako pak v té reálné hře skutečně bude. No. Tak tady máme zajímavou scénu, která nám vlastně ukazuje, si myslím, že většinu z craftingu, který chystají. Je tady teda nějaký, nějaká výheň, nějaký oheň. Je zajímavý, že tady není ten ta pec, nebo co to bylo v té první scéně s tím barákem, nebo ne první scéně, ale v té scéně s tím barákem. Ale je možné, že tohle to taky slouží teda jako kovářská výheň. Je tady týpek, který na té kovadlině kovem kove meč. Jsou tady dva meče opřený o stěnu. Což by mě zajímalo, jestli jsou tady umístěný jako čistě ozdobně. Jestli hráče je bude moct umístit, že prostě jakoby uděláš nějaký item, a budeš ho moc někde opřít, protože tadyhle evidentně není žádný žádný armor stand, weapon rack, nic takového. prostě ty, ty meče jsou tady vysloveně opřený vysloveně opřený o stěnu, takže zase otázka bude to takhle udělat normálně ve hře, anebo to tady umístili čistě kvůli tomu traileru, že? protože ten trailer vlastně nikde neříká celou tu dobu, co to video jede, tak neříká nikde vlastně, že to je skutečný gameplay. <laughs> Jo? Takže jako nevíme, jestli jako ty věci, které tady vidíme, jestli budou skutečně jako tím hráčem vůbec postavitelný, jestli jako to pak ve skutečnosti nebude o dost chudší. Jinak ale tady za tou kovadlinou vidím nějaký weapon rack. Tady by mě zajímalo, jak to, že protože tady to vypadá, že tohle je jako jeden blok, celý, široký, že jo, ty všechny ty, ty, ty itemy, které jsou tady položený a to znamená, že i ta kovadlina a teď by mě zajímalo jestli teda to zatím jako že to je nějak udělaný jako že třeba ten weaponer je čistě jako ozdobná věc a že nemá žádnou kolizi a že ho můžu dát jako kamkoliv nebo jestli ta kovadlina třeba je široká jenom půl bloku a po stranách teda jako můžu umístit něco co je úzký, zajímavý nevím uh, Workbench který vypadá trochu podle tohohle, vypadá jako truhlářská hoblice. A viděli jsme ho už v té minulé scéně s tou jeskyní. Tady je teda čestka, na který sedí kočka. A tady je něco, co vypadá jako květináč. Tady je polička, na který jsou dva lektvary. Opět otázka, jo. Budu moct takové poličku vykraftit, umístit jí a budu na ní moc dávat nějaký itemy? Nebo zase, jako je to vytvořený jenom pro ten... Hrozně je to hezký, jako já bych si fakt přál, aby to všechno, co tady je, tak to bylo skutečně v té hře, abych to mohl jako vykraftit a abych to mohl takhle umístit, protože by to bylo jako senzační. To vypadá fakt hezky, jo? opravdu nádherně. Torčka, což je trošku děsí, protože oni kdyby měli nějaký lepší světelný zdroj, jako sem daj, já doufám, že v té hře nebudou jenom torčky, že tam budou třeba i svíčky a třeba i nějaký lucerny. Tohle to vypadá, že je nějaký chemistry station, protože ta paní tady evidentně kraftí nějaký lektvary. A tohle vypadá, že to je na přípravu jídla, protože tohle jsou jasný kamna, možná i s troubou. A tady je prkinko na krájení, tohle asi bude rajče, nůž a kastro, ve kterém se něco vaří. A tady v popředí vidíme stůl, na kterým je list pergamenu a ingoust s perem. Můžeme se jenom domýšlet, jestli to bude něco... Třeba jako opravdu funkčního, že to je něco jako třeba v Towncraftu nebo těžko říct. Tak, co tady máme dál? Hele, zrzavý Harry Potter si vykraftil nový meč, má v druhé ruce kladívko a to je všechno. Tady týpci běží lesem, vidíme tady sovičku, opět tady vidíme tyhle ty ozdobné kameny, které jsou tady random naplácaný. Jsou tady i nějaký takovýhle, vidíte, že tyhle ty jsou všechny stejný, tyhle ty takový jako zelený kytky, mají jako stejnou texturu, jsou ale jinak natočený a přesahují ty bloky a dynamický světlo evidentně, protože on jak drží tu torčku a běží, tak se světlo s tím pohybuje, takže tohle nám se snaží ukázat, že to je dynamický světlo, jinak vidíte, že tohle je ta, tahle ta větev je jakoby užší, takže možná, že budeme moci kraftit i jakoby užší ty, je jeden blok a doufejme plácat je prostě na normální bloky. Magický les, zcela jasně magický, vidíme tady jelen jelena, nějakou srnku, jelen vypadá, že na těch parohách má ještě nějaký kitky. jinak tady na zemi vidíme nějaký prostě zářící rostliny. Modrá barva, stejně jako ta paní úplně v té první scéně, která měla tu stavku, tak ta taky modře jakoby zářila, takže vypadá to, že modrá barva tady bude jakoby spojená s magí, takže jako když něco je modrý a září to, tak to bude magický a vy to asi budete moc zpracovat na nějakou magii, řekněme, možná doufejme, uvidíme. Každopádně vypadá to hrozně hezky ta scéna samozřejmě a nic asi dalšího tady z toho nevyčteme. Tak další scéna. Tady zase mega krátká, mega mega. Tak, šup. Takže tady vidíme nějakou džungli a vypadá to, že je to podzemní džungle, protože tady nahoře zcela jasně vidím kamenný útvary a tadyhle možná nám prosvítá nahoře nebe. A jsou tady nádherný stromy, nádherný, fakt hezky, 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 udělaný, hezky vygenerovaný. Jsou tady nějaký divný tvorové, vypadá to jako chodící sovy s dlouhýma rukama. Takhle vidím prut, takže možná rybaření doufejme. A ten barák zase otázka, jo. Je to, je to, náhodně, je to jako random vygenerovaný, protože tady evidentně v tom žijou jako nějaký, buď to jsou to potvory, které budou nepřátelé, nebo NPCčka, hráčský postavy to asi nebudou. Takže budou se takovýhle struktury prostě generovat random ve světě. Vypadá to rozhodně, ale vypadá to hezky, opravdu hezky, no. Tak, máme tady nějaký velký stromy, není to teda džungle, ale jsou to nějaký prostě velký stromy, ve kterých bydlej takovýhle divný stromový lidi, malý. Takhle se zdá, že on tady stojí a má v ruce možná kopí. Tady vidíme něco jako žábu asi. Každopádně zase, jo. Teď je otázka. Budou se, jako vlastně, plno otázek mám. Jedině prostě to, ten trailer ti nedá nic jiného než otázky, jo. Pokud se nad tím zamyslíš <coughs> a jsi prostě zvídavý člověk, tak jako, co se nám tím snaží ukázat? Jako, buď to se můžou snažit udělat takový ten wow efekt, protože ukazují prostě nádherný scenérie, který pokud jsou jako přímo jako od nich vymodelovaný a připravený, tak je to vysloveně udělaný kvůli tomu traileru, jenom aby prostě lidi ujali wow. Pokud nám ukazujou, upřímně, pokud jsou upřímný, tak nám ukazují to, co v té hře by už je a třeba tyhle ty věci se jako už tam jako fakt generujou, takovýhle prostě, řekněme třeba ty stromový domy s těma lidma. Ale to my nevíme, že jo, to jako zatím, zatím, se ne, zatím, těch informací je velmi málo, nikdo k té hře nemá přístup, jo, nikdo prostě, nikdo. Jenom oni, co to tam vyvíjejí, že jo, a jako tam zatím říkají jenom, jenom tak málo o té hře, že prostě tak, nějaká polární krajina, vidíme tady lední medvědy, vidíme tady komplet stromy, který mají bílý listí. Jestli to, má, jestli to je jako skutečně bílý, nebo jestli to je to jako jenom omrzlý, to si můžeme jenom... to, ale protože i ta tráva je tady bílá, tak to asi všechno bude takový bílý, aby to dělalo tu správnou atmosféru. Jsou tady vzadu nějaký... jehličnany, tyhle to možná bude modřín, tohle možná borovice. Nebo Borovice, takhle ne, no nevím. Uh, a tady zase nějaký budovy na pozadí. Budovy, které postavili hráči, budovy, které se random generovaly. Těžko říct, každopádně vypadá to hezky ty kraj, krajinky. Jo, tady nějaký Grand Canyon, jo. Uh, něco jako mesa v Minecraftu, vypadá to fakt hezky vidíme tady nějaký asi akácie, vidíme tady nějaký kaktusy opět jsou tady tyhle ty ozdobné kameny v jiným jinak otexturovaný, ale jinak jsou to ty samé modely. Dole teče nějaká řeka. Tady jsou nějaký potvory, možná supy by to mohly být. A to už je fakt a tady letí jeden. Hezký stromy, to by mohly být baobab, že jo? Hezký, hezký. Tak, teď si dostáváme ke scéně a dalším scénám, který vyvolávají ještě víc otázek. Tohle mě osobně hrozně připomíná uh, lokaci z Vovka, Silitus. Jestli znáte, jestli někdo hrajete Vovko, tak tohle mi hrozně připomíná, protože jsou tam prostě hmyzový příšery, i prostě ta krajina, tady je tenhle, ta struktura vzadu, i, i, jako odpovídá tomu stylu. Evidentně prostě je tady nějaký dobrodruh, který se chystá s těma, protože ty jsou evidentně zlí, jakoby, že jo, už podle výrazu. A vy je vidět, že jim modře zářejí oči a ty tykadla, takže zase modrá rovná se magie, asi. A tadyhle mají nějaký i larvy, které tady lezou po zemi a nějaký lítající drony. Nebo nějaký prostě divný, prostě jako ne drony, jako mechanický drony, ale víte, co tím chci říct. A ten pán se tady má luk, že jo, tak se s nima chystá asi bojovat teď jako bude taková lokace normálně, prostě se random vygeneruje, nebo je někde v dungeonu, protože myslím, že tam budou dungeony, teď nevím, jestli ty dungeony jsou jakoby, protože zase jo, pokud to bude na single playeru, tak by mi nevadilo, že prostě taková lokace bude přímo ve světě, ale kdyby to bylo na serveru, tak třeba by bylo lepší, kdyby ten dungeon měl jako vlastní instanci, která se resetuje, pro, vždycky pro jednoho hráče jo. Nevím, ale každopádně ty potvrdy pájí fakt hezky. Jo, vypadá to fakt jako hezky, to prostředí jako tomu odpovídá prostě, že tomu té stylizaci prostě tě, těch potvor, jako je to fakt super. Tak, tadyhle vidíme týpka, který je v nějakým lese, je to takový hodně podobný les, který už jsme viděli v záběrech. Tadyhle vzadu je něco, nějaká struktura a onde tady, ale to nám asi úplně nechtějí ukazovat, tady vidíme nějaký houby, který je trochu zářej, a on je bojovat tady s tím trolem, ogrem, něco takového. E, oni nám tady na to chtějí ukázat ten kombat. Vidíte, že nám tady, tady vlastně poprvé ukázali, že tady je first play, first, first, person pohled, ze kterého on tady bojuje. Ukazují nám, že tady prostě je nějaký blokování, nějaký útočení, kombat je takový dynamický, což samozřejmě oni vědí, že že to je potřeba, protože protože už z těch miniher, že jo s tím, s tím kombatem, asi s tím minecraftáckým kombatem jako nejvíc, že jo, mají problémy logicky že tenhle ten, podle mě ten kombat bude jako hodně vyladěný v této hře, protože oni to bude jako jedna z věcí, které oni prostě potřebují takže vidíte, že prostě ten boj vypadá celkem zajímavě tadyhle je scéna ve který nám ukazují nějaký progres nějaký vesnice. Mě by zajímalo, jestli to všechno jako jsou hráči a jestli jako prostě si to staví oni, nebo jako... Těžko předcházet, ale vypadá to hezky. Jo. Jsme to, nejsme ještě ani v půlce. Vidíte, že oni prostě postupně staví a vylepšujou. Ještě se koukneme na to trošičku, že Oni tady zase, tadyhle je nějaký takový krb, trošku v jiný textuře, než jsme ho viděli tam u toho baráku. Tohle vypadá jako ten crafting table, který už jsme viděli, i tadyhle podle těch bločků, které na něm jsou. Tak o jedno vylepšení dál. Zase střechy, který by mě zajímalo. Tohle je vidět, že to je asi postavený. Opět je schod, schod, schod. Tohle vypadá, že že by to umělo, to, co já by jsem od Minecraftu chtěl už asi pět let, aby slaby šly dát i takhle. Super. Tohle to fakt vypadá jako slaby, které jsou daný na vejšku. To by bylo naprosto bezvadný. Uh, tohle by mě zajímalo, jestli jsou okna nebo lampy, protože pokud je to v okno, tak to není průhledný dovnitř. Nebo je to nějaký speciální ozdobný prvek. Tady vidíme farmu opět. Tady zase torčka. Zase vidíte, že torčky jsou tady jenom jako světla. Tak, teď zase přistavili kousek k tomu. A, tadyhle jsou nějaký lampy, vidíte, tohle svítí. Není to široký celý blok. A je to nějaká lampa. A je tady dost divně vypadající hrozně barevný balón, který mi přijde, že i trochu září. To je asi první věc, která mi tady moc nesedí. Hodně se mi líbí tady tenhle ten vozdobný Plůtek nebo bal, Nebo prostě Jak tomu říct jinak Zábradlý e, Vidíme tady nějaký slaměný terče na trénování Střílení, zase je tady ten pejsek Ve stejném skinu je tady nějaká studna, která zase vypadá, že je postavená takže jsou half bloky na vejšku Zase zajímavý a co ještě tady? Komíny nemají, komíny nekouřej, což znamená, že oni nemají žádný kouřící ten blok, což protože kdyby ho měli, nějaký komínový blok, tak by ho tady umístili. Což možná trošku reflektuje to, že ty lidi, kteří to dělají, tak skutečně jakoby si myslím, že třeba podle těch prvků, podle těch potvor a magie a tohle, třeba mají jako nahraný nějaký RPGčka, ale ten Minecraft jakoby třeba znají jenom fakt z toho pohledu těch miniher, jo, protože kdyby to, kdyby to, byly nějaký buildři, řekněme, tak jakoby vědí, že třeba ten kouř je jedna věc, se kterou se lidi často potýkají, když něco stavějí a vlastně teď teprve v 1.14 Minecraftu budou ty, ty ohinky, které kouřejí, které budou jakoby tím asi nafejkovat jako do komínů, ale jinak se dělají, že jo, ty kouře, se dělají tak, že se tam dávají, že jo, ty pavučiny a nevypadá to moc dobře, takže to je jedna věc, s kterou jako Minecraftí buildři jako dost bojujou a oni to asi evidentně tady nevědí, protože kdyby to věděli, tak to tady, tak ten kouřový efekt nějaký blok udělají prostě, nebo přímo komínový blok, který by kouřil, jo. Škoda, fakt škoda. Tak, tadyhle je scéna velice zajímavá, protože tady je vidět, že ten týpek má nějaký meč, který je asi hodně high-endový, anebo má na sobě nějaký možná enchant. Jede na Beranovi, což je to zajímavý, jestli tady budou takovýhle, jako řekněme, exotický mounti. A ten uh, bude bojovat tady s tím tím velkým sněžným trolem, nebo co to je, ale je zajímavý, že ten troll, sleduj, on vyrve ku země a mrzkne ho po něm i když tu, tu zem nevyrval jako, reálně, protože on tam nevyrval díru, jo? všimni si, že on to vyrve, ale není pod ním ta díra, jo? takže tohle se zdá, že není udělaný přímo pro ten trailer, jakoby, že to není pro efekt, protože kdybys to dělal jakoby pro efekt, to to uděláš tak, že vyrve fakt tu zem a jako zůstane tam díra, Je tohle vypadá, že to je skutečná herní mechanika. Jsme teda v tom ledovém biomu, toto jsou ty bílé stromky, které jsme už viděli, takže jako to je něco, co si můžeme asi říct, že jako confirmed. Tak, to bylo všechno, zase střih. Tady vidíme nějaký tropický ostrov s nějakýma zajímavýma bambusovýma stavbama, které jsou tak daleko a tak malý, že jako z toho nejde nic vyčíst. Jsou tady palmy, které se generují nějak celkem zajímavě. Nějaká hora, možná trochu sopka. Tadyhle je pohled z toho ostrova. Vidíme lodičky, které jsou hezký, mají jednu přední stranu špičatou hezky. <laughs> e, nějaký vohýnek, tady u toho se je týpce, nějaký papoušek. Tady zase vidíme truhlu a vidím tady zase, jo, prostě věci, <coughs> které jsou tady jen tak o něco opřený. A zase jsou tady barely, které jsou tak jako natočené. Takže opět je otázka, Udělali si asety jenom proto, aby vytvořili ten trailer. A nebo to budu moc takhle vykraftit. Jo, Já tady na přímo jsou vidět e, kokosy, které jsou prostě samozřejmě hra Tak, podvodní scéna. Super, samozřejmě Aquatic Update Minecraftu už máme za sebou, takže jakoby tohle nám hodně připomíná podvodní Minecraft, protože je to hodně barevný. Je tady Uh, jsou tady různé ryby, jo, je tady Nemo, jo, hele, to je přímo, hele, malý Nemo, jeho táta a Doris. To je, <laughs> uh, má, vidíte, že má na sobě nějaký vzduchový lahve a tady z toho vede trubka dopředu, takže nějaký jako potapický equip. Zajímavý. Uh, co se mi líbí, že jsou tady ty světla, že vidíte, že se tady, že se tady odráží prostě jakoby kdo jste byl někdy pod vodou nebo viděl nějaký záběry reálně, tak to, tak to takhle vypadá, že jak se dělají vlnky na, na, na povrchu prostě vody, tak světlo přesně svítí a dělá to tyhle ty efekty na zemi a tady teda i na stropě to dělá ty efekty, což by asi úplně nemělo jo, tady by to mělo být jako, naopak stín by tam měl být tady taky takže je dost možný, že tohle je skutečně jako záběr přímo jako z toho engineu, že to není udělaný jako filmově, řekněme, protože kdyby to bylo, tak ten týpek, který by to vytvářel, tak to neudělá takhle jakoby špatně asi. Vz, jinak takhle je ryba, která se nafukuje a vzadu vidíme asi potopenou loď, protože je evidentně prostě ve vodě, jakoby na té úrovni, takže tam je nějaká poklad asi pirátský, hm, možná. <laughs> Jo, teď k ní plavé. Žraloci. No, nazdar. Velice zajímavě vygenerovaný, podívejte. Tadyhle je zase nějaká dravá ryba menší. Tady zase vidíme nějaký korály a takovýhle věci. A terén jako fakt hezký, potopená loď fakt hezká. A jedeme. Jsme opět v jeskyni, vidíme, že jsou tady minecarty, koleje, tadyhle vidíme cedulku s lepkou. Tady zase modrý zářící krystaly, takže zase nějaký zdroj magie možná. Tadyhle jsou zase tyhle ty asi železo, řekněme, který tam v té jedné scéně těžil ten týpek nebo týpkyně. Tady zase ozdobný kameny. Jedeme, jedeme, dostáváme se sem, vidíme bloky, torčku, vidíme zase spoustu takových jako ozdobných kamenů, který to jsou ta jiný modely, než známe z povrchu. Opět jediný, co mi napadá, je otázka, jestli to ploty, které už známe, koleje, tak jede, tady skočí, což je docela zajímavý. Tady vidíme nějaký zelený, docela hojně se vyskytující, uh, nevím, emerald, netuším, zase nějaký modrý vzádu svítí. Tohle vypadá zajímavě, vidíte, že tadyhle <kly> jsou nějaký, teď to řeknu blbě, jsou stalagmity a stalaktity a nevím, který vysej a který jsou ze spoda, ale tady ty jedny tady jsou, což opět ve mně vzbuzuje jediný a to je zvědavost, jestli tohle to budu moct v té hře jako vykraftit a někde si umístit, protože těch prvků je tady fakt hodně prostě takovýchhle ozdobných věcí, ale tady jsou nějaký, vidíte? Tady jsou nějaký potvory, kterým svítějí oči a jakoby jsou ve vzduchu. Jo, tadyhle. A už je to pryč, ta scéna. Tak, Indiana Jones, další scéna. Zase spoustu ozdobných prvků, lepky poházený na zemi, všude něco, nějaký, prostě nějaká keramika tady rozbitá i v celku. Opět miliarda otázek, budu to moc udělat, krásný dveře, krásný vrata. Znamená to, že ten týpek jde do dungeonu, a že to bude instancovaný dungeon, když tam jsou jako dveře, anebo to jsou prostě obyčejné dveře, který to, tadyhle nějaký kamenný ty, vidíte, takovýhle kamenný, kamenný zábradlíčko. No, otvírá dveře, dobře, takže to, jestli tam budou takovýhle brány, jo. Tam up, jo, protože zase věc, která mi v Minecraftu chybí, jo. máte jenom prostě malinký jedna dva dveře, jediný co uděláte, že máte dvě vedle sebe. Velký brány, super, bezva, super nápad. No, panečku, tak tohle jsou pěkný animáci, podívej, různé varianty těchto těch, nedokážu je pojmenovat, nějaký jeskyní orkotrolo křeti, <laughs> jinak všechno zase, jo, spoustu prostě ozdobných prvků, ozdobných elementů, zelený, zelený nějaký, nějaký, víno prostě nebo něco, co se tady plazí potom i nějaký hnědý, jo. Všude tady se válej kameny, tráva, mosy, stone <těk> Tak, komplet switch scéna, ukazují nám dalšího nepřítele, asi nepřítele, to by byl mount, kamaráde, jo, nějaký mega ohnivý pes v nějakým strašně zajímavým buď to biomu, nebo budou tam třeba i víc jako realmu, budeme mít jako overworld, magický realm, nether, peklo, nebe, nevím, ale vypadá to zajímavě, tady evidentně láva teče, láva na podlaze, další prostě spider v nějakým prostě, zase hele, modrý svítící magie možná, tady jsou nějaký kokony, jo, zase různě natočený, různý, různé pavučiny, různě, různej, různých modelů, různě natočený. Jo? Zase ve mně prostě vzniká jedině otázka, generuje se to náhodně, budu to moc vytěžit, budu to moc umístit, aby to takhle vypadalo. No, tak tohle je nějaký bosík, jo? E, kterýmu tady jsou nějaký skeletoni, modře jim oči, bosy táhne meč, nějaký vikingobos. A tak se vidíme, tohle to jsou stejný, Uh, stejný plotíky, jako měli ty lidi, jak, tam měli, jak jim tam rostla progresově ta vesnice, akorát jsou v jiné barvě, v jiný, z jiného materiálu. Tadyhle magická hůl, která je ale červená a on po, ní, on po něm metá fireboly, což je pá velice hezky, řetězy, krásný, co vysejí ze stropu, super. Tady vidíme, toto jsou schody evidentně, které jsou v podlaze, zase vozdobný kameny prostě, nebo jako prostě kameny, které jsou random umístěný na podlaze, nějaký keři, keříky, lepky, ty už jsme viděli, když vcházel Indiana Jones do, do, do dveří. Asi nám možná chtějí sdělit, že tam budou i různý jakoby bojový prvky, jako bojový spely, protože to dělal Virvind, vidíte. Česta s pokladem, krásná česta, opět, budu moc takovou čestu vycraftit, budu jí moc třeba rozbít a vzít si domů. Tadyhle je další česta s pokladem, která má i ten, i ten poklad jako v textuře v sobě přímo. Zase nějaký, vidíte, že tady jsou nějaký tyhle, ty tohle vypadá jako barel natočený. Tadyhle jsou nějaký s ohněma, vidíte, takový ty ty, ty koše s těm ohněm, a který asi visej tady na tom tom. No. Tak, teď nám říkaj. servery. Já bych teď, teď možná tady totiž z tohohle, z téhle scény, najednou na mě dýchl takovej jakoby chlad e jakoby, že to není tak ozdobný. A to, tady možná se nám snaží naznačit, nebo ukazují vlastně to, že tohleto skutečně postavili hráči a není tady tolik ozdobných prvků. Všimněte si, že tady na zemi nejsou žádný takový ty kameny, nejsou tady žádný prostě random keříky, random prostě Jo, takový ty věci, které jsme viděli celou tu dobu v tom traileru. Co tady jsou, tak vidíme, že tady mají nějaký, nějaký vlajky nebo banery nebo něco takového. Vidíme, že tady jsou ty plotíky, jasný schody, half a tak dále, tráva, hlína nebo nějaký cesty. Střechy tady jsou, ale nejsou to takový ty schodový. Vidíte, že ty střechy tady jsou rovný. Jo, že to je prostě takhle, že to nejsou takový ty, jak jsme viděli, ty slaměný a tyhle styl, jo. Tadyhle mají z nějakého modrýho a jsou to prostě z halslabu udělaný, udělaný ty střechy, jo. Portál vypadá nádherně, jo, ten vypadá fakt super. A jsou tady, ale je tady nábytek, jsou tady tyhle styl, stoly s těma slunečníkama, který opět je otázka, jak je to vykraftěný, jestli, jestli to je stejný blok jako tyhle ty střešní bloky a jestli teda um, budou umět dělat, uh, protože tady jsou vlastně, jak je to takhle, tak jsou takhle spolu, že jo, dělají tu špičku, což jinde tady na těch střechách vidět, jo, tadyhle je vnitřní, takže to je dost možný, že tyhle ty bloky budou automaticky umět dělat tyhle i tyhle tvary, což je hezký. Tadyhle někdo dělá kouzlo, mají meče lidi a tak dále, tady jsou ty, ty lampové bloky, jo, Zjíždíme dolů. A hele, hele, tohle se mi líbí. Tadyhle je týpek, co má, co má na sobě baťoch z vrtulí a lítá. Lítání je fakt jako dobrý, protože pokud to bude takový jako stabilní lítání a tohle vypadá, že to není jako, že nemá křídla, by jo. To znamená, že když stavíš něco velkého a máš takovýhle fly, tak by to bylo fakt super. Tadyhle ale vidím nějaký ozdobný element. Je to něco, co vypadá jako vozejček a u toho stojí nějaká, nějaká, keramika a nějaký další věci, bohužel to je tak jako rosto, že z toho asi víc neuvidím. Takže jsou nějaký mumijní sochy s nějakýma, pod tím jsou nějaký buď to item frame nebo obrázky, to je zajímavý, Takže nějaký jako takovýhle prvky tady jsou. Je otázka, kde se tyhle ty věci vzaly, jestli budeš dostávat třeba nějaký, za nějaký achievement, nějaký trofej takovýhle, který si budeš moc někde vystavit, nebo něco takového. Hráči, hráči, vidíme tady něco zajímavého, Věci na stole. To u těch by mě zajímalo, teda jestli budeš moc umístěvat nějaký věci na stůl. Jinak jo, říkáme, jo, tady na, na, těch zemi, na té zemi třeba nejsou vůbec žádný ty, jo, žádný, vidíte, že tady na, na, tady na těch stěnách je to takový holý, jakoby. Takhle jsou různý teda různé kostičky, jakoby různé textury, to jo. Tyhle ty sochy by mě teda zajímaly, co, co, jsou co, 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 co zač. Tadyhle vidíme nějaké nějaký takový jako pokusy o něco jako to. Jak skiny těch hráčů jsou dost teda divoký, musím říct. Mini, jo, a už jsme u toho, jo. Tady, jsou, tady nám to ukazují. Tady nám ukazujou ty minihry. Nazdar! Ale kdo se nás přišel podívat? Tak. No, ale teď jako jsi tady trošku nevhod, víš o tom? No. Podívej, hele. Co? Mám tě sežrat. Tak běž za maminkou, běž. Běž. Běž za maminkou, utíkej. Tak? Takže oni nám tady ukazují minihry, to je to, na čem, s čím oni fungují teď dlouho a co nám prostě, vlastně díky čemu asi tohle hra vůbec vzniká, že jo, z čeho mají peníze. Takže tady, tady je úplně jasně vidět, že najednou se veškerá krása taková ta jako ztratila, jo, a ty věci jsou tady hrozně holí a jo, je tady pár typů bloků a to je to, čeho já se bojím, aby ta hra takhle nedopadla, jo, protože mně se zdá, že, ty, že i jakoby že i tady není takový hezký osvětlení jakoby, toho světa. Když si to člověk jako uvědomí, tak to nevypadá, protože tam ty záběry předtím vypadaly takový jako, já bych to přirovnal k něčemu, jako když hraješ Minecraft s nějakýma shaderama a tady je jakoby nemáš, jo? Jinak jako prostě, jo, tohle to jsou prostě nějaký ty klasický, já ani já nedokážu pojmenovat, jo. jsou tady nějaký stany, polostany, které jsou evidentně úplně všechny stejný, tyhle ty malý, vždycky je takovejhle, že je na jednu stranu otevřený a vzadu je takhle roztrhlej, jo, ale jak jsou úplně stejný, tady akorát uprostřed jsou dva který jsou větší a jsou jiný, jo, jinak tohle jsou tady ty mosty, že jo, to jsou, co si staví jako lidi, že jo, a jinak oni tady prostě spolu bojujou a jinak jako nic, nic zajímavého, nic zajímavého tady nebylo, ještě, já ještě ještě, chci tuhle scénu, takže tohle je začátek nějakého, že jo, asi Battle Royalu, kde prostě jsou zásoby, že jo, Vidíme tady obyčejné truhličky, obyčejné bloky. Tady už je to zajímavější, že tady jsou aspoň nějaký keře vygenerované, a takovýhle jsou tady hezký stromy. Tohle je velmi, velmi zajímavě pá tahle stavba. Tady totiž vidíme tyhle sty, to jsou ty jakoby okna, které jsme viděli v té vesnici, jak progresovala. A tady jsou v zelené barvě a vypadají velmi cool, jako nějaká nemrtvácká budova. Tyhle ty budovy jsou hezký. A ale zase tady třeba na zemi nikde nevidím ty kameny, takový ty ozdobný, který jsme viděli v první půlce. Krásné a to je jako evidentně prostě postavený, že tohle rozhodně není vygenerovaný. Ale je to hezký, jo? je vidět, že uh, když asi se člověk bude snažit, takže i s těma blokama, který nabídnou jakoby hráčovi, takže jakoby bude postavit jako super věci. Jo? Bohužel, hrozně rád bych si tyhle ty baráky, které jsou tady, jakoby, tak bych si je rád prohlídnul zblízka, ale to nám neumožnili. A tady už nám říkají, že mají podporu pro modery, jo, a tí, to se snaží ukázat tím, že prostě tady týpci mají prostě nějaký samopaly, nebo co to je prostě, který jakoby střílej nějaký, nevím, jako nebudu, mají Vidíte, že jsou i označený jinýma barvama, možná, že to znamená, že ten zelený jsem já a ty modrý jsou v mým týmu nebo něco takového. E, každopádně jako to už úplně jako z tohohle vlastně nemůžeme, nemůžeme už vůbec nic si jakoby poznat. Jo? Tadyhle je právě to co, to, co jsem říkal, že oni opravdu pro ty modery e, nabízejí jako fakt hodně věcí, tohle to je jejich studio. Který, ve kterém ty vlastně e, můžeš si udělat nový všechno, jo, nový, nový modely, potvor, bloků, zbraní, všeho možného udělat jim. tedy je vidět, že on prostě tady vyrábí kategorii NPC, bísti, nějaký kaktus, má tady pro ně udělaný model. Vidíte, že na něj může přidat různý attachments, to znamená, že on třeba může mít v ruce zbrání nebo že může mít baťoch na zádech a tak dále a tak dále. Jsou tady různé animace, animace prolétání, animace proplavání, animace chození, běhání, padání a tak dále a tak dále. Jo. Takže opravdu je tady prostě hromada prostě nástrojů a všeho možného právě pro lidi, kteří budou chtít do té hry dělat mody, což je super, jo? to je prostě to je hrozně důležitý pro tu hru. Tak, teď tímhle, co nám chtějí říct Epic Adventures, těžko říct, jako chtějí nám říct, že budou mít připravený prostě jako, že, to, že tam bude i nějaký příběh, nebo že to RPGčko prostě nebude jen tak jako já, já, já bych si to jako pro mě ideálně bych si to představoval tak, že se ti random generuje svět, ve kterým jsou random umístěný prostě nepřátelé, možná i bosové a takovýhle různé lokace a tohleto já doufám, že ten svět pro ten single player nebude jakoby udělaný jako, jako, mapa, jako jestli mi rozumíte, že to nebude, že máme všichni stejnou mapu, jo, jako je to třeba, já nevím, řekněme, třeba v Seven Daysku, nebo v, v Sanidejsku samozřejmě v případě, že jo, na Vesgamem, nemyslím tím Randongem, nebo, nebo já nevím, ve Forestu, nebo takhle, že prostě všichni hrajou na stejné mapě, to by bylo, to si myslím, že by bylo hodně špatný. A tady ale bylo vidět něco... Temple of Gaia, Garden of Elements... Jakoby, že seš opravdu, že tohleto, tohleto, se není schopný random vygenerovat i s takovými popiskama. Takže tohleto opravdu vypadá, že to je lokace, která je opravdu udělaná od nich. A že tady máš nějakého hlavního bose, že tady máš nějaký story dungeons, nějaký dungeony. Takže teď je otázka, a bude takhle celý svět? Nebo tohleto jsou nějaký, že třeba tam vejdeš portálem, a že to bude jakoby, jako lokace, která se ti jakoby instancne a když odejdeš, tak zase se smaže. Tady nám ukazují <coughs> možnosti přizpůsobení, vytváření postavy. Tady dokonce vidíme i nějaký menu. Jo. Vidíte, že tady je v menu Adventure, Minigames, Servery, tady je tam můj avatar a nastavení a vidíme tady, že je tady nějaký systém zpráv. Tady asi mi to ukazuje, kolik mám online přátel. Tady mi to ukazuje můj, moje uživatelské jméno s nějakým otvíracím menu. Tadyhle mám avatara. A tady to asi, je tady hodně přizpůsobení toho avatara. Tohle budou asi nějaký, jak se, nějaký uši. Možná, že teda doplňky na uši, brejle, na hlavu věci, ruce, boty fousy, oči. Já tady se tady skutečně napsal adventure, jo? není tam napsáno, že tam bylo napsáno třeba single player nebo něco takového. Jako trochu se toho začínám bát, jakože aby opravdu ten svět jako nebyl udělaný prostě ručně. No. Tohle je jako pro servery možná, jako, no určitě pro servery, ale oni mají prostě udělaný, že budeš moc pouštět jako videa přímo ve hře, mají tady postavený prostě kino, kde prostě sedí lidi, jedí popcorn a koukají se jako dohromady prostě na, na nějaký video, který prostě se tady přehrává, jakoby na, na plátě. Tak hele, teď tady jo. Tohle to vypadá, že to je nějaký nástroj pro pro jakoby, když vy, vyrábíte mapy, jo, protože vidíte, že on tadyhle jakoby má nějaký, nějaký sférický štětec, kterým on jako vy nakreslil ten terén, který jsem mu tady udělal. A teďkom, pozor, má tady, vidíte, že on umístil tu budovu celou, vygenerovanou pomocí tohohle toho nástroje, což je to, co mě trošku děsí, jo nástroj na dělání, dokonce i toho, že máš tady kameru. <laughs> to vypadá zajímavě, vůbec těžko říct, jak to jako funguje, ale vypadá to zajímavě, že jako <laughs> počítaj jako s tím, že lidi budou jako dělat že jo, videíčka, že jo, jako v Minecraftu jsou animace, že které ale se nedělají přímo v Minecraftu, ale jako jsou na to externí nástroje, tak oni jako evidentně připravují prostě nástroj, který bude jako in-game. Live scripting. Tohle je dost zajímavý. Tady je nějaký jazyk, který trošku připomíná JavaScript. A on tady má přímo komp před sebou, ve kterým edituje, ve kterým edituje ten kód a nejde mi to úplně přečíst, ale sedmoto adventure. Jo a zmínil tady jedno zvíře na druhý. Jo zase jo, takhle vidíte, že je prostě lepka, ve který je zabodlej meč, jo, a já se prostě obávám toho, že to prostě v té hře jakoby nepůjde udělat. Kouzla, ledový kouzla, je tady nějaký drák, tak a to je konec, to je konec konec celého traileru. Tak. Takže jsou, je teda, já teda teď na závěr, protože během toho už jako, už hodně, hodně jsem toho na řek a je už to fakt jako dlouhý to video, ale uh, jsou věci tak, kterých se bojím, jednak, že to nebude random generovaný ta mapa, uh, Zaderuji, že všechny ty cool věci, které jsme viděli v té první a pak na kousíčku té poslední části, že nebudou jako možný v té hře hráčem vyrobit, že to jsou prostě jenom propsy, které buď to budou v nějakých těch speciálních lokalitách nebo které jako objevíš ve světě, ale nebudou prostě třeba, že zničit a padne z nich nějaký materiál, ale nebudou sebrat a dát si je do baráku. Stejně jako se bojím takových těch střech, který jsme viděli vlastně tady na začátku. Jo, tady na začátku. Že to, jestli půjde postavit, to na ten kurník, jo, a tohle to je všechno. Tak to jsou věci, kterých se bojím. Zároveň ta, vypadá to hezky, ten trailer celý jako vypadá zajímavě, že jo. Je tam spoustu zajímavých elementů, který asi v té hře jako budou fungovat. Ale je hrozně velká otázka z mýho pohledu, Uh, co všechno nám umožňuje, jestli moc se nesoustředěj na, na tu část jakoby toho modování a těch jako miniher a tohodle, protože to je to, že jo, co oni hlavně znají a čím oni se hlavně zabývají a jestli teda jakoby, ta část toho, toho adventure, jestli bude jako dost dost zajímavá, dost jako, jestli to nebude třeba hra, kterou si budeš mo kterou si jako jednou zahraješ, jestli to nebude jakoby RPGčko, který prostě budeš mít tady úkoly, tohle dělej, tohle, takhle prostě budeš progresovat, jo, budeš mít lepší věci a zabiješ lepší bose a na konci prostě zabiješ nějakýho draka nebo něco a tím ta hra pro tebe skončí, protože jakoby toho toho free tam nebude tolik, Rozumíte mi, jo? To jsou prostě věci, které asi bohužel já ještě neznám. Uh, myslím, že ještě o tom nikdo nepsali takhle konkrétně a to si můžeme jenom domýšlet. Každopádně ta hra vypadá hezky, ty záběry prostě tady, co jsou v tom, v tom, v tom, traileru, jako vypadají nádherně. Ale jak říkám, jak se, jakmile se to přepne tady do toho community server, minihry a tohle, tak to vypadá trošku trošku hůř. No. Tak uvidíme, uvidíme, hele. To je asi všechno, ale strašně nový video. Já jsem myslel, že tak 20 minut, ale fakt je to dlouhý, omlouvám se, ale prostě... Když někdo chce znát můj názor, tak to musí prostě přežít až takhle, protože já hod jsem takový. Tak jo, hele, já se s váma loučím od Hypu Hytailu od Hypixelu a mějte se hezky. Díky za pozornost. Ciao.